Dneska jsme se přijeli podívat do Mostu, kde máme naše partnerské studio. Studio Šuran, já bych tě tady rád přivítal, ahoj. Děkuji za přivítání v našem studiu. Přesně tak. Vlastně se Šuranovými spolupracujeme 3 roky. Jedeme teď 4. rok, myslím si, že to funguje dobře, že je to taková jako mladá, hezká, nová spolupráce, která v podstatě nás posunula malinko někam třeba jinam, kde jsme ještě nebyli, takže za mě dobrý. Jak dlouho prováš koupelny? Pracuju tady 24 let. Super. Dílek já v koupelnách. Už já jsem byl na světě ještě. Nebyl, no asi jo, byl jsem. Ne, super praxe, to je strašně, strašně důležitý. Jaký jsou teďka trendy v tomhle regionu, nebo celkově, co se nejvíc prodává? Celkově trendy, no, 10 do větších formátů, takže to, že dřív bylo 20 na 40, jo, ještě pořád nějak to jede, ale určitě hezký a moderní koupelny jsou už větší, jsou 60 na 60 nebo 60 na 120 nebo ještě větší, takže asi spíš tímhle směrem. A dekorově třeba? Beton, kámen, dřevo, mramor? Přesně tak, jak jsi to vyjmenoval. Takže beton v kombinaci se dřevem, mramor bych řekla trošku míň, zase je to spíš jako jen pro někoho. A celkově si myslím, že se musí člověk rozvěsit teplou nebo studenou koupelnu a pak jde tím směrem. Takže. Co řemeslníci a celkově práce? Vy to děláte taky s prací nebo umíte zajistit práci? Máme vlastní stavební firmu, máme ji vlastně letos 19 let, takže máme opravdu hodně zkušeností. Nebudu říkat, že to bylo vždycky jednoduché sehnat šikovní řemeslníky, na který spolech je těžký, ale myslím, že teď se nám to povedlo a že už jako určitě v posledních a několika deseti letech fakt jako je to víceméně bez problémů všechno a skvělý. Takže si držíme stálej tým řemeslníků a jsme za ně rádi a hýčkáme si. Co se týče návrhu, vy máte virtuální realitu, jak to funguje, nebo jaký to má, jaký má ohlasy? Virtuální realita je určitě výborná věc, člověk si to neumí představit od té doby, než si ty brýle nasadí. Je to o tom, že vlastně pokud má koupelna více jak 5 metrů čtverečních podlahy, tak se dá použít virtuální realita. V té menší se bohužel nedá otočit, takže bys koukal pořád do zdi. A člověk, když pak přijde, tak fakt má jako potřebu si na ten žebřík sahnout a na to umyvadlo a sahne do prázdna. No, takže necítí, ale vidí. Necítí, ale vidí. No, takže za mě zase jako nějaký posun někam dál. Jaký máte cíle nebo kam směřujete, co se týče firmy? Myslím si, asi by bylo potřeba říct, že firmu vybudovali mý rodiče a myslím si, že cíle máme celý roky úplně stejný. Je to o tom, že se snažíme dodržet ten směr, že spokojený zákazník, kvalita, servis a aby se nám to lidi vraceli, aby i za 10 let si vzpomněli, že tady byli a vrátili se zpátky k nám. Takže zpětná vazba je základ. V tom budeme určitě jako pokračovat. To je vlastně věc, kterou se snažíme dělat dosti podobně, i proto tady jsme. Jak myslíš, že ty koupelny budou směřovat vizuálně, celkově trendy, jaký ty vidíš, že teďka přinese doba, nebo se to ustálilo a už takhle bude nějakou dobu setrvávat? Můj takový soukromý tip je, že to bude do bílé barvy, nevím, jestli to bude pravda, že ty černé baterky zase bude třeba další jako moderní trend bílá, protože bílá je nadčasová, elegantní, takže tam si myslím, že asi by třeba to mohlo směřovat. Celkově to bude směřovat, že dokovat budou řemeslníci a dokud bude, kdo tu koupelnu může zhotovit, tak se pořád bude někam posouvat a vymýšlet a pak už asi, když by ty ruce nebyly, tak pak už to bude těžko. Pak řeknu, že už to nebudu dělat a že už to nedávají. Já ti moc děkuju za příjemný rozhovor a těším se dál na spolupráci. Tak jo, my se taky těšíme. Díky.